25 letům vstupu České republiky do Severoatlantické aliance si Ministerstvo obrany připravilo program Den s armádou – naše stopy v alianci. V rámci tohoto programu se žáci základních i středních škol dozví, proč je důležité být členy Severoatlantické aliance. Vojáci si pro ně navíc připravili názorné ukázky třeba zdravovědy a nebo sebeobrany. Děti se do nich navíc můžou zapojit. Stalo se asi před půl rokem, že naše výchovná poradkyně oslovila s tím, že našla na určitém odkazu webovém, že taková možnost existuje. Já jsem řekl, že určitě ten den s Českou armádou se tomu hodí. Samozřejmě hodilo se to ještě víc v tom, že zrovna v tomto období máme 25 let od vstupu do NATO. Dětem jsme ukázali základy boje zblízka, což jsou zavedené v armádě České republiky. Mohli si vyzkoušet prvky sebeobrany, aby uměli padat, dát ránu. Děláme to z toho důvodu, aby když je někdo přepadne na ulici, aby se mu uměli ubránit. Mně se to moc líbí, jsem šťastný, že takováhle možnost jako tady může být a že můžeme tady dělat aktivity, co dělají v armádě. Ukázali nám tady ty techniky těch soubojů, ukázali nám ten jejich trénink, takže to se mi líbilo asi nejvíc. Myslím si, že děti jsou spokojený, jsou nadšený, vždycky nám dají krásný potlesk, takže nás to taky hřeje u srdce, jsme spokojení všichni. Můj úkol byl říct dětem něco ohledně přežití jako takového, s kým tedy, že jsem jim tady ukazoval, co má být v KPZC, různé další způsoby rozdělání ohně, například křesadlem, což si před chvílí i sami vyzkoušeli. Dál i, jak se používá izotermická folie, plus minus, co by mělo být i v lékárně, a zároveň i jsem jim vysvětloval tepelný komfort. Den s armádou se mi strašně líbí, myslím, že to je úplně úžasné představení, vlastně dětem nějakým způsobem armádu a nějaká hezká jako prezentace. Mně se nejvíc líbila technika, pač mám techniku fakt jako hodně ráda a bylo to strašně super, jsme si mohli i sednout do techniky a bylo to úžasné. Dneska to mohli vidět Iveco, což je naše obrněné průzkumné vozidlo, mohli si tu prohlídnout naše klasické osobní terénní auto, co používáme Hilux, a mohli tady u nás vidět nákladní Tatru. Armáda České republiky jezdí po krajích a já jsem tady měla přednášku, která byla spojená právě s NATO, s jinými aliancemi. Potom jsme prezentovali pluk a armádu, co vůbec armáda dělá, proč ta armáda vlastně je, modernizaci té armády. Protože ta akce, kterou jsme dnes uskutečnili, se setkala s kladným ohlasem, ale nejen u dětí, ale i u pedagogů, tak jsme se už dopředu domlouvali, že bychom chtěli, aby každé dítě naší školy v průběhu školní docházky tímto projektem prošlo. To znamená, jestliže jsou děti teď na prvním stupni, tak někdy za 3-4 roky, aby se to uskutečnilo na druhém stupni, aby ty děti, které jsou teď v páté třídě, aby to nevynechalo. Takže naším záměrem do budoucna bude, aby aspoň jednou za školní docházku dítě prošlo tímto projektovým dnem s Českou armádou.